říkat. Neumíš se prát! Říkáš sráči, co tam říkáš? Bratislavský symbol, Kobra. Největší fotbalový fanoušek v Bratislavě. Tak co, jak si to užíváš v Praze, Kobro? Čistá fantazia! Oh yeah! Nějaký alkohol před jízdou? Ano. Huhu dostane na piču! Bude to čistá fantazia! Kámo, já ti jdu tvojí fantáziu, tak vole, vymlátím z hlavy, že se z toho bude posereš. Jebím tě, ty mrdko, ty zmrde, ty buzna vyjebaná! Děkuju. Trapný ružičky, ty vole, po kusech, ty vole, jak steklej si, ty vole, na lidi, ty vole, půl nějaký ICQ, ty vole, si trapnej. Stavení, růže stavení, si trapnej, ty vole, jak píča v dešti, ty vole. A vůbec mě nezajímáš, ty vole, vyfasuješ. To jsi přehnal, vole. A pojď do píči. To uvidíš, vole. Je to nezajímá, to ty vole. Přehnal, vole. To nezajímá, vole, mě, ty vole. Píčo, vylešu ti válku, kámo, bude to pousta situ, vole. Zmrde. A mi dala ti bude hulit. To jsem přehnal. Jsem na tebe zvědavej, vole. Kevine, dej si na mě pozor. O, tak jsem si říkal, že ho zbiju, protože on se neumí prát, ani mu to nesluší. On je ten, jakoby ten strom, jestli jste viděli Mrazíka, jak tam utíkali ty stromové. Já jsem viděl, Carlos, jak tam dělá ty lapy. Já vám to klidně ukážu. Ani ti to nesluší. Ani ti to neumíš. A víš, co je sranda? Že všechny tři vás na tomhle porazím, vole. Tak nelíbí to, jak se chováš. Hele, můžeš mi vysvětlit, co ty jsi za pozera, že dva dny zpátky pozer, napíšeš takovouhle slohovku o tom, jak já jsem píča, že jsem kokot. Víš, co jsi napsal do toho příspěvku před dvouma dněma? Ano, vím. Že by si šel... Ne, teda... Víš, sorry, co jsi ti řekl do toho videa? Napsal jsi to do komentáře. Českým národem? Že mi strčíš peru do huby, seš na hlavu? Napsal jsi to... To kdybych si mi řekl! Tak si nakoukneš, ty vole! Napsal jsi to po ten příspěvek. No očiť bys mi to řekl. Na telefony, každý frajer, ty vole. Nicméně, naučil jsem se nový zvuk. Všichni známe zvuky aut, Subaru a tak dále, a tak dále. Já jsem piloval zvuk formule, takže odstartujte mi to, kurva! 3, 2, 1! Přátelé, to byl Snakes! V první řadě si uvědom, že jsi Kár Pablo, ne Král Pablo. To je to první, co bych ti k tomu chtěl říct. Ani si nejdřív toho čuráka zdržky, když mluví. Za druhý, to, že tady meleš ten tvůj první zápas a že trénuješ. Trénovat můžeš, jak chceš. Vem si na sebe i klidně do ringu, ty vole. Co to máš za kostým? Dneska je Mikuláš a čert? Já nevím, je? Hej, brácho, co je dneska? Dneska není, ty vole, 5. prosince, co děláš? Poslouchej. Nestraš ty děcka, ty je strašíš těma vousama, pičo, co vypadáš jak Arab. A co nevidím, toho blbečka, jak tam zase kalí. Kobro, vyjádři se k tomu taky. Ten blbeček ti rozbije hubu, ty zmrde! Buzna vyjebaná! Oh yeah! Kámo, ty vole, ty máš slovník, ty vole, ale fakt nevím, ty umíš jenom nadávat, fakt nic jiného neumíš, jenom fantázia. Fantázia, můžu mi skočit na kokot! Ježišmarja, otevřte lidi v oči. Nemůžete srovnávat kung fu, bojový umění, s nějakým MMA nebo kickboxem, co to je novodobí? Já, co dělám kung fu, vzniklo před 6. stoletím našeho letopočtu. To je vražedná zbraň. Vražedná zbraň, Karle! Otevři oči, Karlíčku! Já to jenom Kolik tě zbiju a tolik kde tebe budu šlehat kudlankou, že za druhý světový války, jak dělal Hitler tu válku, že nebyli tolik nábojů, tolik kudla, těmi kudlankuju s tuhle s tím prstem. Ty si budeš myslet, že šest Matrixu. Rozumíš tomu? Ne. Ne. A na to nekoukej, co mi udělá, že seš velký, já ti to ukážu. Ukáž budeš to postavit. Už kýk, nebo bu, co, ty neumí, neč si, ani ti to nestuší, když se neumíš prát, prosím tě. Ne, akorát jsi velký a máš svaly, no, neumíš se prát.
super. Na koho jsi dělal chlapa ráno před hotelem, co? Na koho jsi dělal chlapa? Trevo! No pičo, vole. Trevo! Na koho jsi dělal chlapa? Trevo! Trevo! To je pičo! Chci jenom říct, že to je největší konina tady, protože když jsem ho dneska potkal... Ráno si dělal chlapa, když jsi věděl, že nemůžu nic udělat na veřejnosti před kamerama, tam si na mě cukal, tam si dělal frajera, tak tady máš, píču, tak se ukáž. Ty debile, vole, už drž hubu, vole, nikoho nezajímáš. Plní vyjebanej. Udělej si vysokou školu, bu, čuráku, no cikání skurvený. Moje jméno je Anonymous. Jako vidíte, tak jsem anonymní. Takže vám moc toho neprezradím o sebe, ale prezradím vám jednu věc, proč jsem sem dneska přišel. Přišel jsem sem vlastně obhájit svou čest, protože mi ho pošlapal jeden člověk, co tu je mezi vámi. Volá se Milan Bourák, já bych ho poprosil, aby přišel hore na pódium. Pojď! Pojď! Si myslíš, že vám budeš napadat nadávat mi? Urážat moju rodinu? Ty chcípáku! Dám to já na jsem můj... slušný člověk, já nejsem... A já to dám na můj Instagram. Ten, co mě zaněho máš. Člověk říká, že někoho zmlátí a bude za to sedět. Co to meleš, já jsem nic takového neřek. Ty vole, je to v komentářích, dva dny zpátky. Já jsem řek, poslouchej, necháš mi domluvit teď? Neumíš se prát! Říkáš sráči, co tam říkáš? To už já můžu pátat, ty vole!